Stopp. Taky si to ale přežiju. Já zdravím u Bed Wars. Jak je vidět, tak Hypixel už zase jede. Já teďka pár dní nějaký potíže. A nemám postel. To jsem si zahrál. Myslím, že tahle ta hra skončí dřív, než začala. Kurva, tím jsem ze svého zážitku nadšený. Mám tady úplně nějaký téma, o kterém bych mluvil, takže se pokusím nějak komentovat hru. Dobrý, ten je vyřešený. Zatím to teda jde fakt výtečně. Aha, jo, tak to je dobrý. To je docela nepříjemná situace. A je. Mě ten humor přejde ještě. Dobře, tohle se nečekal. Ale nestěžu si. Aha. Tak schválně. No tak. A už je tady. Nebo to přežije. Tak ne. Tak tady máš nálož pořádnou. Dob. Taky si tohle přežiju. Něco je špatně, protože se mi zatím docela daří. Protože na tom tak nějak podobně jako já. Dobrý, on se vzdal. Vyhráno, hotovo. Čus. Tohle dopadlo až podezřelé dobře. Nesnažím čekat na hráče. Tak schválně. No, ani nemohl čekat, že trpal nějak jinak. Aha. Aha, děkuju. A je. Ten nechal jako na památku asi. Tak pojď. Kámo. No. A je. Tak to jsem hotový. Tak tady to teda nevidím moc nadějně, no. Haló! Je fakt debilita. Jo. Tak co to je za knockback? Dobrý, nemám to na nic. Se uhní. A už na to fakt seru. Aby si měl někdo uklidnit. Co nechal dobře nachytat. Aha. Nice si ruzer, co to je vůbec za nick? Už to tady opust. No tak tenhle skok, tak tohle jsem teda zvedal, jak dopadne. A. Jasně, jasně. Trochu nepříjemný je, že jsi spletl postel. No, konečně. Tak si pojďte jeden. Ah.
Já už fakt nevím. Jde každopádně docela do tujího, protože mi za chvilku jede autobus. Takže by bylo vhodné tohle dohrát dřív, než mi ujede. Takže to bude teďka docela závod s časem. Není čas na blbosti. Když zase tady ten dement. No. Dobrý, už jdeme jenom modrej. Mně se to trochu urychlilo. Je. Yeah. Aha. A asi počkám. Sakra. Jde? Jde tady. Dobrý. Tak to stíhám.